Renatko, přečti si to. Růže květ, mohli byste to zvědět, to znamená, jo? Já tam potřebuji. Prý žádná zlost a lásky dost, jo, raj. Jo, babi, jestli na to na špitov chceš, tak klidně. Prý. Ahoj, babi, tak co včera na těch špitovách? Jo, dobře, my jsme nejdřív jeli jenom za tetou a nakonec to byl takový výlet navíc na špitovu. No, ale víš, co mě zarazilo? Teta Ebersová tam měla... Oni tam vždycky měli rodina Ebersová, ty jsi ten hrob viděl, že jo? A oni ten hrob nechali teda zjevně opravit. My jsme tam s babičkou byli, myslím, nějak o Vánocích, jestli se nepletu. A s dědou, no, s dědou. A to tam byla ještě, to tam byla ještě napsaný rodina Ebersová a teď už tam najednou jsou všechny ty jména. To je mi novina. On ten nápis byl vybledlej, no. On tam byl už od toho prvního úmrtí, já nevím, tam holka umřela ve 43. A to je strašně dávno. No, takže pojď se podívat na fotky, já tě ukážu, tak to najdem. Dívám se, jak spíš, jak ve spánku tiše dýcháš. A všechny hvězdy, které jenom v nebi jsou.